Čau, to lidi, tady Jakub Destro a vítám vás u nového videa ze hry Pokémon GO a máme tady novej event. V dnešním videu si řekneme, co nás všechno čeká, co musíme splnit, jaký bonusy dostaneme a na jak dlouho je dostaneme. Tak pojďme na to! Niantic teda přichází s novým eventem, neboli Pokémon GO Travel a globální chytací challenge, a říkám vám, tenhle event bude dost brutální, dost dobrý, protože tohle je skvělý, ty bonusy, co tam jsou. Nejvíc se na to těším, mám z toho mega radost a navíc už to poplaplo, když jsme dělali stream, a dnes si teda řekneme úplně všechno, co potřebujeme vědět, klidně si i pusťte to video potom tady na těch jejich stránkách. Ale já myslím, že nejdůležitější bude, že se hnedka přesuneme k těm bonusům, který nám tady tenhle event nabízí. Jinak, kdy to začíná? Teď! Teď už to začalo! Už to začalo, takže už vlastně včera dokonce začal tenhle event, takže už chytejte, dozvíte se za chvíli, proč chytat. A máme to tady. Tento event se dělí, dá se říct, na takový tři části. Na bronzovou, silver a gold část. Musíme pochytat za určitý dny určitý počet Pokémonů. Máme na to 7 dní, protože tohle trvá do 26. listopadu, takže od včerejška vlastně 7 dní do 26. a máme teda za úkol pochytat 3 miliardy Pokémonů po celém světě. Všichni dohromady ze všech koutů světa, kteří budou chytat, tak dohromady máme za úkol pochytat 3 miliardy Pokémonů. Máme tady bronzovou, když pochytáme 500 milionů Pokémonu, tak dostáváme už první bonusy, a to jsou double expy a dokonce k tomu lure moduly. Když zapnete lure modul, tak na 6 hodin, což je úplně skvělý. A ještě je tam pod tím napsané, že více Pokémonů se bude ukazovat všude, takže to si myslím, že třeba pocítíme taky, uvidíme, ale myslím si, že to spíš ucítíme u dalšího, dá se říct, levelu u silveru, protože tam v silveru, když chytneme 1,5 miliardy Pokémonů, tak se nám spouští další skvělý bonus, a to je Double Stardust. Takže budeme mít dohromady Double Stardust, Double XP a 6-hodinový lury. Ty XP se nenásobí prý, takže asi tak. Ale ještě více Pokémonů se bude celosvětově ukazovat, takže to by mohlo být dost brutální na některých místech, kde se to už objevuje teďka hodně, tak tam to bude ještě víc. No, uvidíme, jak to dopadne. A poslední gold část. Pochytat 3 miliardy Pokémonů, tak tam máme ten bonus Double XP, Double Stardust, 6-hodinový lury, ale teď přichází to, z čeho mám úplně největší radost, a to je to, že až chytneme 3 miliardy Pokémonů, tak přichází ta 48 hodin Farfetch'd po celém světě, by se měl ukazovat. Asi to nebude v nějakým extra množství jako Pidgey, asi to nebude v takovým minimálním množství jako třeba Snorlax, ale já si myslím, že to bude třeba v takových vlnách jako třeba Mr. Mime. Prostě se bude ukazovat Farfetch'd ta 48 hodin po celém světě a Kangaskhan na 48 hodin v Ázii, protože tam se jim to jako kdyby vymění za toho Farfetch'da. Kdy tyhle bonusy startnou? Hnedka jak prostě asi v systému Niantiku se chytne 500 milionů Pokémonů, hnedka se spustí bonusy. To prostě uvidíte, budete chytat a najednou vám to bude dávat double XP. Tak už jsme chytli 500 milionů. Klidně už to může být teďka, jak vydávám to video. A potom, kdy budou zase double stardusty, hnedka jak se chytne miliarda a půl, tak už se spustí bonusy. A jak se chytnou 3 miliardy, tak už byste měli v nearby někde vidět Farfetch'da, ze kterého mám mega radost, a je to poslední Pokémon, který mi chybí z první generace, samozřejmě ještě je tam Mew, ale ten nejde chytit, takže úplně mega radost. A teď ale ještě dotaz, kdy budou tyhle bonusy vůbec trvat? Farfetch'd a Kangaskhan jsou teda daní, v hodinu, v minutu, v sekundu, kdy se to prostě protne, tak od té doby je to na 48 hodin, takže to Farfetch'da určitě bude mnohem menší čas ho chytit, takže na to si dejte určitě pozor. Ale bonusy, který vlastně jsme si tady všichni řekli, Double XP, Double Stardust a 6-hodinový lury, tak ty budou trvat dokonce až, kde to tady mám, tady Niantic přímo na Facebooku to napsal, bude to trvat až do 1. prosince, což je úplný mazec, takže to vlastně bude nějakých 10-11 dní, což je úplně skvělý. A navíc od 1. prosince nebo na začátku prosince má přicházet 3. generace podle Nianticu, takže to bude mazec. A budeme tady moc chytat na Double XP, Double Stardust a na 6-hodinových lurech
10 nebo 11 dní, no tak to je skvělý. Najděte si hodně dobrý místo a běžte si tam zapnout lury, třeba 3-4 lury vedle sebe. Zapněte si to s kamarádama ty lury a běžte chytat. A klidně si zapněte i ten laky. Další věc, co je skvělá, brutální, mega. Běžte na legendární raidy a zapněte si lakiek a snažte se skupinkou dát třeba 2 až 3 legendární raidy do té půl hodiny. Za jeden legendární raid s tím lakiekem máte 40 000 expů a dohromady 120 000 expů za půl hodiny, pokud byste stihli 3 legendární raidy. A to nepočítám vůbec to, že chytáte po cestě nebo že chytáte tu legendárku. Takže je to mazec, je to skvělý a tenhle event bude dost brutální a potom nás navíc podle mě v prosinci čeká i nějaký vánoční a taky třetí generace, takže úplně, úplně pecka. Jinak jestli se bojíte, že to nezvládnem, tak buďte úplně v klidu, protože před několika měsíci Niantic oznámil, že je aktivních denně 40 milionů lidí. Teďka je to zhruba takových 25 až 30 milionů, ale myslím si, že přes tento event zase se spustí mnohem víc lidí a navíc to vychází tak, že by denně měl člověk pochytat přes 22 Pokémonů nebo nějak 15 kolem prostě. Tohle bude úplně v klidu, protože já třeba když budu jeden den chytat, tak třeba 200-300 Pokémonů chytnu, takže každý to takhle budeme mít a určitě tenhle event splníme, takže bych se nebál toho, že nedostaneme všechny rewardy, takže ale dávejte si pozor na to, kdy se tyto rewardy spustí, abyste potom stihli toho Farfetchta a to je, jestli je Double Stardust nebo Double XP, tak to už je uvidíte při tom chytání, najednou to se to tam spustí a už to tam budete mít zdvojnásobený. Jinak tenhle event potom je zakončen v Japonsku, 26. někde tam u nich, jakoby Safari Zone, ale to se nás netýká, takže bonusy až do 1. prosince a tyhle skvělý bonusy. Mám z toho mega radost. Tak jo, pro dnešní video to asi bude všechno, doufám, že vám to pomohlo, určitě běžte chytat, dávajte mi vědět třeba na Facebooku do komentářů, nebo klidně tady pod video, co už jste chytli, jestli už je to spuštěný a určitě běžte chytat japu taky a těším se na to mega. Tak jo, mějte se hezky, uvidíme se u dalšího videa, pokud se vám video líbilo, tak tam určitě like a pokud jste na kanále nový a chcete sledovat další videa i epizody tady z toho eventu nebo další informační, tak tam určitě i odběr a ten zvoneček vedle toho, abyste to viděli hned. Tak jo, mějte se hezky, uvidíme se příště a čau!